Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak jste ještě uhodli a četli v programu, je poslanec SPD, pan Jiří Kobza, a stihli jsme to spojení opravdu už za vteřinu 12. Takže Jiří, vítej a přeji dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům, trošku udejchanej, protože opravdu jsem dorazil na poslední moment, protože s dvouma malejma dětma se vždycky někde něco vyvrbí, co prostě člověka zdrží a nejde to, takže jsem možná lehce zadýchán, ale přesto všechno jsem rád, že tady jsem s váma. Tak v první řadě, co v podstatě rozčílilo v současné době veřejnost, víme o tom, že tam byly ty strašlivé požáry v tom, u toho Hřenska, ono tam je všechno nějaký podivný, ale hlavně tam SPD poslalo, a já jsem to čet na Tomiovým profilu, 50 tisíc jako na pomoc těm hasičům. No ale on to potom, prej to vyjednával Jarda Foldyna, a ty peníze přišly nějakému spolku do Jetřichovic a ta předsedkyně toho spolku to ty peníze vrátila, že to od SPD nechce, protože si nad tím přihřívá politickou polívčičku. Jirko, nevíš nějaké větší podrobnosti, nebo jak to vlastně bylo? Já jsem ještě... Já jsem to celé komentoval v článku, který vyšel v Parlamentních listech asi 4 dny zpátky. Já Parlamentní listy nečtu ze zásady už. No, já zase tam hodně píšu, tak... A ten článek se jmenoval Ve jménu nenávisti. Jo. Protože ta nenávist vůči SPD je v podstatě jedním ze syndromů téhle společnosti, když prostě napřed ta nenávist je skutečně cílevědomě pěstovaná, rozdělení společnosti je pěstovaný. Víš, že napřed to byly ty aféry těch mýtů, jak si ta herečka vzpomněla, že před 30 lety někdo sáhnul na zadek. Že jo. Pak to byly otázky té první vlny migrace, kdo je proti migraci, není proti migraci, proti islamizaci, nebo naopak jako to podporuje. Pak byla taková ta doba toho homosexualismu, že jo, kdo prostě nepodporoval tyhle menšiny, tak byl ten nejhorší vyvrhel. Že jo. Pak přišel covid, rouškaři, nerouškaři, vaxeři, nevaxeři, teďko Ukrajina, pořád se prostě do těch lidí buší, že prostě ten, kdo má jiný názor, je ten špatný a je nutný ho nenávidět. Jo. A protože SPD pojmenovává věci podle skutečné situace, tak samozřejmě této filozofii celkem významně škodí, protože říká lidi, neblbněte, ono to tak není, jak vám říkají, ono je to jinak. A my nejsme ti fašisti. My nejezdíme tady po Čechách, aby jsme měli banderovský pozdrav na autě nalepený a aby jsme měli auto polepený nacistickýma symbolama ukrajinských nacistů. Jako to my nejsme. Že jo? A najednou prostě pořád lidi jako ta předsedkyně toho spolku pořád prostě vykřikujou dokola ty mantry. A já dost silně pochybuju, jestli ta dotyčná dáma vůbec tuší, co říká. Jo? Takže ta nenávist vůči nám samozřejmě se stupňuje navíc ještě v této době, protože nám rostou preference před volbama, tak je nutný prostě bušit, co to dá, najít sebe blbější výmluvu a takový. Klasický příklad, jo. Já jsem dostal na Facebook fotografii nějakého volebního billboardu koalice Spolu. No a tak jsem si vzpomněl na 7 statečných na Kalveru, jestli si dobře vzpomínám teda, že to řekl on, který prohlásil Spolu kradli, spolu viseli. Tak jsem to k tomu napsal. Jo. A hned v zápětí tam nějaký troll začal psát, hele, Kobza navrhuje věšet politiky a takovýhle nesmysly. Jo. Prostě cokoliv se jim hodí, aby nás pošpinili, protože se nás bojí, protože my máme pravdu. A jsme chudí a počestní a nemáme za sebou žádný podivný šméčka, žádný privatizace, nic jsme neukradli nikomu. Jo. Jakkoliv se to snaží prostě nějak vytvořit, aspoň uměle nějakou kauzu,
Jo. Takže prostě ono to souvisí všechno se vším. No a ta dotyčná dáma si určitě vysloužila vděk příslušných hasičů, který tím pádem ty peníze nedostanou. Jo. No, a mohli ale to je právě ono, proč jste to posílali nějakému spolku do Jecichovic? No. Proč jste to neposlali přímo těm hasičům? Prosím tě, to netuším, to ví nejspíš Jarda Foldina, ale já akorát vím ten výsledný efekt, protože my jsme to všichni jako odsouhlasili, že to schvalujeme, že to prostě jim pomůžeme, že jim pošlem ty peníze. No a když to dopadlo takhle, no tak asi dotyčný spolek ty peníze nepotřebuje, asi jich má dost, jestli je napojený na Hlubučka nebo na někoho takového, tak samozřejmě tam se pohybují v příjmech řádově vyšších, že jo, z těch různých podivných kauz, které tam jsou, tak o naše peníze prostě asi zájem neměli, ale spíš si myslím, že se snažili z toho udělat nějakou předvolební aféru a moc jim to nepovedlo. Já bych řekl, že v tom hasiči jsou naprosto nevinně. Ano, hasiči jsou v tom nevinně. Úplně nevinně. Protože si vzali jako rukojmí, ale přesně, dám, že? Víš. Přesně. A právě proto mě to je neskutečně nechápu, proč se to posílali ty peníze nějakému spolku. Já musím, snad se mi podaří dovolat se tomu Jardovi Foldinovi a zeptám se ho, protože je to nelogický. Když bych chtěl pomoct hasičům, tak stačí jít na ten internet a najde tam ten spolek těch hasičů, ať už profesionálních nebo dobrovolných, a s nimi jednat a ne s nějakým spolkem, když tam je ještě, jak jsem se dočet někde nějaké diskuzi, že to je topařka. No. Hele, Vladimíre, já od roku 18, co jsem vlastně jednal o prvním rozpočtu, tak vždycky, když se jedná o státním rozpočtu, tak já jsem vystoupil s pozměňovacím návrhem a chtěl jsem převést peníze, které jsou promrhány do slova a do písmene, na nějakou rozvojovou pomoc anebo tu transformační pomoc, že se z toho financují neziskovky, které podrývají režimy prostě v zahraničí. Tak jsem tyhle peníze chtěl převést právě na záchranný systém. Přímo do té rozpočtové položky, aby za to měli nový auta, aby, já jsem to psal i v tom článku, aby měli roboty, který, nebo tančíky, který vlastně budou schopný tu hadici dotáhnout dál, kam se lidi nedostanou, protože je to tam moc teplý, aby měli drony, aby měli prostě lepší vybavení, aby se tam mohli dostat. Ale vždycky mě to koalice, ať už tam bylo ANO, ČSSD a komunisti, anebo tahle parta, která je tam teď, tak mě to vždycky smetou ze stolu, protože je to návrh SPD a ten je vždycky špatný. Že? No, ano, je to nelogický. Pro ně to samozřejmě. Ono taky tady už vůbec nebylo, kdyby jsme byli normální době, tahle ta doba není normální. Tak to říkal už Hamlet, prosím tě. No to říkal, ano. Doba vymknutá z kloubů šílí. Ano. Je to často opakuju. Takže kdyby jsme žili v normální době, a stal se tenhle ten požár. Já jsem zase někde četl, že to měl být takzvaný řízený požár, aby se obnovily a takovýhle věci. Nevím, nerozumím tomu. Ale zkrátka je tam podivností, ale Jiří, bylo nám nabízeno ta ruská bestie, tomu říkají, která pomáhala hasit Itálii tehdy. A ta tam nabere, já nevím, strašně moc vody. Mohla to tankovat na Orlíku nebo na Lipně, to je jedno. Ne, my tam máme v podstatě práškovací letadla, no, který tam plivají trošičku vody. Ano, jo. A armáda poslala jeden Sokol. No. Bivakem. No. Takže já, rozumíš, to je nepochopitelný. Tohle to je opravdu nepochopitelný, ale co se můžeme divit? Ty jsi chtěl k tomu ještě něco dodat? Ne, já jsem chtěl k tomu říct ještě jednu věc, k tomu řízenému požáru. Jo, protože já tu souvislost vidím od těch aktivistů, kteří se v Šumavském národním parku připoutávali k těm stromům napadeným kůrovcem, aby zabránili tomu vytěžení. A tím pádem stát couvnul, nechal to tam, nechal se prostě jako zatlačit takhle mocensky. Samozřejmě média ty do toho řezali všemi směry na podporu těch aktivistů. A výsledek byl ten, že se ten kůrovec rozmohl, protože byly dvě teplý léta, oni je udělali tři generace za sezónu, vznikly obrovské plochy, kam ten kůrovec doletěl a všechno sežral. Ano, všechno sežral. A teď si uvědom, že normálně na tu hrabanku, na tu lesní půdu prostě padne
z těch mrtvých stromů opadá jehličí a tam je prostě vrstva suchého jehličí, který hoří neskutečně rychle a neskutečně prudce. A tam byla jenom otázka opravdu ne jestli, ale kdy to začne hořet. Jo, a jestli byla příčina vajíčko od cigarety nebo nějaká lupa nebo prostě někdo si tam rozdělal ohníček, protože fakt je ten, že já jsem teda chodil do skauta v 68., ale první věc, co nás učili, bylo kde a jak se dá rozdělat oheň, aby to bylo bezpečný. No a dá se, že tohle se nepovedlo. No a právě potom, když oni přišli s tím, že to chytlo na Hřensku a že teda to nechají vyhořet, páč příroda se obnoví. No ona se obnoví, ale za nějakých 20-30 let, možná za 100 let. Ano. No, příroda měří v jiných časových horizontech než lidský život. A ten správce toho národního parku podle mýho by už tam dávno měl nebejt. Když by ho nezavřeli teda. Jo, já se obávám, že tam skončí nakonec. No ale má skončit v base za obecní ohrožení. Tak to myslím, ano. Jo, protože on má jednoznačně vinu na tom, že to nechal takhle rozhořet. Jo. Ono se prej tři jako dny to hořelo a nic se nedělo. Ty si vzpomínáš, Vladimíre, já jsem ti říkal, Babiš ten chtěl vést tento stát jako firmu, což je blbost, to nejde. Ale tahle parta, tato vede jako neziskovku. On to někdo zaplatí, my jsme aktivisti, my nemusíme nic umět, my máme ideologii. Máme hesla, máme červenou knížku, tak davaj. Jo. A jako v podstatě ta příroda samozřejmě to odnáší, protože jako vytvářet další zakázané oblasti, kam nikdo nesmí, a kam teda samozřejmě může jenom kůrovec, že, a pak tam začne hořet, tak to může udělat jenom naprostý amatér a blbec, který vůbec netuší nic o lese a o tom, jak ta příroda funguje. Jo. Příroda má obrovský síly, obrovské možnosti, ale my se toho nedožijeme. A není účel prostě vytvářet další a další zóny, kam nikdo nesmí. Účel je prostě hlídat si, aby se ti lidi tam chovali slušně, což vyjde pořád levněji, než asi ten požár. Jo. Tam mít nějaký ty hlídače. No ale hlavně, já už jsem to řekl i do rádia, jako stát si, nebo do televize, stát si nesmí nechat diktovat od nějakých aktivistů, od nějakých neziskovek. Stát je stát, a žádná občanská společnost samozvaných nějakých aktivistů, který nemají žádný mandát ani odbornost na to, aby tady něco říkali, něco řešili, prostě tomu státu nemůže říkat, co má dělat. Ono to tam je vůbec nějaký podivný. Já jsem se taky dočetl, že Pravčická brána patří nějaké firmě s rusko-ukrajinskými kořeny a že ta firma tam provozuje nějakou restauraci. A zároveň, když chceš jít na Pravčickou bránu se podívat na českou Pravčickou bránu, tak tyhle ukrajinsko-ruské firmě, aspoň tak jsem to četl, jmenuje se PAL nebo tak nějak, tak musí zaplatit 95 korun vstupného. Takže my už jsme tady dali Kanaďanům, Čechokanaďanům, nebo Čechoameričanům, já nevím, Američanům, horu Říp, ta už patří taky někomu, teďka Pravčickou bránu, dali jsme Němcům Karlštejn. No sakra, řekni mi, co to je za lidi, kteří vedou tenhle stát a tohle dopustějí. Já to vůbec netuším, já tam byl jako kluk na ty Pravčické bráně. To jsou lidi, kteří se dostali k moci díky tomu, že prostě miliony hlasů rozumných lidí jsou promarněný na beznadějný pidipartaje. A který jsou účelově zřizovaný proto, aby se nepostavila nějaká skutečně silná strana, která by bouchla do stolu, řekla dost a všichni museli poslouchat, protože by měla, já nevím, 50-60 poslanců v parlamentu. Tak se tam dostali těhle lidi. No jistě, to já jenom říkám, že já jsem měl až do loňských říjnových voleb jsem měl víru v rozum a řekl bych put sebezáchovy tohohle národa. A doufal jsem, jak to projevil při dvojí volbě přímé prezidenta, takže to projeví i teď při té volbě a tu pětikolku tam zkrátka nepustí. No ale přesně jak to říkáš, vyrojily se strany, mnohé z ty strany byly účelově založené jenom proto, aby rozbíjeli tu opozici. Jo, a ta se roztříštila. Nikdo nechtěl s nikým mít. Já vím, jak to mi říkal, že se snažil s někým se spojit a vůbec nikdo nechtěl. Dokonce jsem slyšel vyjádření tehdejšího Václava Klause na Trikoloru,
jak po podrožlivě o tom mluvil jako o japonském obchodníškovi, který nic nedokázal. On se dokázal Tomio z ničeho vypracovat na jednoho z nejvlivnějších politiků a nejznámějších. Ale co dokázal Václav Klaus? Ty ten se tam dostal jenom díky jménu. No, já ti můžu říct, že jsem jednal s paní Majerovou před volbama právě o nějaký spolupráci, načež jsem byl odmítnut s tím, že jsme pro Trikoloru příliš levicový. Slyšíš dobře? Levicový? No. Protože máte sociální program, tak to je levicovost? Ano, asi jo. Víš, já takhle to dělení na pravici, levici, střeta, to už dávno neplatí. Ale to já vím, to už jsme se bavili tady. No. Jo. Ale jenom ti chci říct, jak prostě pořád ty lidi, kteří naletěli na ty pidipartaje, různý prostě líbivý hesla, protože ona vždycky má nějaký program, který jakž takž kopíruje náš program. Mm-hmm. Jo. A ono jich tam může být, tam těch pidipartají je 15, 18, ale dohromady to dá 7,5%. Jo. Takže si uvědom, že 7,5% voličů prostě nepochopí, jakou habaďuru na ně hrajou. Bohužel. Tentokrát to bylo 18,5% hlasu. No. Takže jako, já jsem z toho taky otrávený a samozřejmě otravuje mě i to, že třeba mě píšou nebo mě volají lidi, kteří nás nevolili a vytýkají mi, že nic neděláme. No to ale je... přitom my děláme jako s 20 hlasama, který jsme dostali od našich věrných voličů, od našich voličů, kteří vědí, o co jde a vědí, proč nás volili, tak děláme, co můžeme, ale je nás 20 proti 180. Ne, oni si to totiž šíří pro tou politickou stranu nebo hnutí, co je to tež, s nějakou aktivistickou bandou. Hmm. Oni chtějí to, co dělal Volný. Řvát na náměstích, bouchat do mikrofonu, trhat mikrofony, vyřvávat líbivý hesla, jo, dělat bugr, to by se těm lidem líbilo. Tohle to oni považují za politickou práci. Ale to, že vy pracujete na rozdíl od pana Volného a podobným v tom parlamentu a i jako opozice jste něco prosadili v tom minulým volebním období, v tomhle nebylo nic, protože tyhle ty na demokracii úplně kašlou, jo. Tak ano. Oni to nechápou, já tomu nerozumím. Buď jsou ty lidi zaplacený. Já si myslím, že jsou nasazený. A nebo nasazený, přesně tak. Já si to myslím, že prostě, protože to jsou lidi, kteří vytrvale kandidujou posledních, já nevím, dvoje, troje volby, nikdy se nedostanou přes 1%, ale pořád kandidujou, pořád tam jsou, tak jako nikdo, ať mě nevykládá, že to dělají za svoje peníze, z toho, co si našetřili na důchod. Protože ono to není zase tak úplně jednoduchý tu partaj jako výst. Hmm. Jo? Jako já si myslím, že prostě jejich účel je naprosto jasný. Odsát hlasy, oslabit SPD, aby SPD prostě nebylo možný, nebylo schopný se pustit do nějaký rozumný práce. Ale chtěl jsem ti říct jednu věc, takovou, ono to zní jako bagatelní. Ale já posledního asi půl roku vystupuju ve sněmovně kolikrát s tím, že připomínám, že máme 26 tisíc bezdomovců a ti by potřebovali zuby. Hmm. Protože většina z nich prostě nemá zuby. Jo. Ale že nemůžou ty zuby dostat, protože nejsou součástí systému, protože žijou mimo systém. Jo. A tak prostě furt to tam připomínám, furt to omílám a už teďko vystoupil Válek s tím, že na tu odnímatelnou protetiku, že přidají 2000 aspoň. Jo. Tak to si myslím, že je to takový jako dobrý úspěch, že přeci jenom jsem ho přitlačil k tomu, že s tím musel něco udělat. Jo. No, rozumíš, ono ale to určitě je to budou prodávat jako svůj trik. No, ano, jako všechno. Ale rozumíš, Jiří, tady se, jsou to čeští občani, mnozí z nich se tam dostali, protože pracovat nechtějí a nikdy nepracovali a nepracovat nebudou. Jo, to je z nich třetina. Já si myslím, že je to hrozně těžké, jak tam někdo spadne, tak už se dostávat zpátky je hrozně těžký. Slyšel jsem, čet jsem o tom, surie, všechno možné, ale chci se zeptat jinou věc. Tady bychom měli křičet na to, že tady máme podle slov pana Rakušana 300 tisíc nových státních pojištěnců, kteří nedali do toho zdravotního systému nikdy ani halíř, nebo ani korunu, ale,
čerpají stejný nároky, jako máme my, kdo jsme si to celý život platili jak idioti, a ještě sundavají pojišťovnám 14 miliard, tak kde to jsme? Tomu, co jsme dělali, co jsme mohli. Já vím, že jste dělali, co jste mohli, a to je právě ono, kdyby ne těch 1 170 000 hlasů nespadlo pod stůl a odtamtud se nevyškráblo především těm vítězným stranám, tak to mohlo vypadat jinak. Ano. Vladimíre, teď tohle je pakáž, která se bratřičkuje se sudeťákama, zvou sem banderovce, staví vlasovcům pomníky, odstraňují pomníky válečným hrdinům. Tak uvědom si, co probíhá, jaká obrovská masáž, jaká obrovská dezinformace probíhá, protože ono to probíhá i ve škole. Hmm. Samozřejmě o všech nedostacích komunismu nejvíc vědějí lidi, kteří se narodili po roce 89. Ano, ano. A to jsou ti největší komunistobíci a vůbec netušej, jaký tady byl život a netušej, že nebýt sovětské armády a rumunské armády, protože těch tady padlo skoro 50 tisíc, tak se vůbec nemuseli narodit, protože by tady žádný Čech už nebyl. Hmm. Jo, kdyby tady zůstali Němci. To vůbec netušej. Jo. A když s nima mluvím, to říkám, to bych mluvil německy. No nemluvil by německy, protože by vůbec nebyl. Nebyl by, přesně tak. No. Ne, oni o tom nevědí vůbec nic. To je taky jeden z účelů, ale ono to jde ještě, tato vláda totiž, to je vláda, která si vůbec nebere ohledy na nějaký ani zdání demokratičnosti. Mají jenom plná ústa, abych byl slušnej, řečí o demokracii, ale já pochybuji, že vůbec vědí, co to je. Teď jsem se dočetl, že pan Koudelka, který měl už dávno být vyhozený, ředitel BISky, tak vydal nařízení svým agentům, aby sledovali ty, kteří budou nadávat na pana Vystrčela a na paní Pekarovou, třeba tím, že budou říkat, že jsou hloupí. A budou je stíhat. No sakra, to už nemůžu říct o člověku. My jsme to tady jednou měli, ne? Ty to pamatuješ. To už jsme tady měli dvakrát. Dvakrát, Jiří. V podstatě třikrát. Jednou po roce 1621. Jo, takhle. To trvalo hezky takhle, dlouho. Takhle hluboko já jsem nešel. Potom jsme to měli od roku 1939 do roku 45. Mm-hmm. A potom od 48. do 80. Tak 85. kdy už toho to zabalili. No. Jako, a teď jako je to tady znova. Teď politickou policii je skutečně jako vrchol demokracie, ale jak říkám, pokud tady svobodně se pohybuje x tisíc lidí, kteří jsou potetovaní hakenkrojcema, kteří prostě tady vykřikují banderovský hesla a nikomu to nevadí, nebo pak jim všichni tleskají a říkají, ne, fašisti jsou ty v SPD, tak jako nezlob se, já nemám slov pro takovýhle pokrytectví. Já jsem, ale oni ty lidi jsou hloupí, já čtu ty diskuze právě kvůli tomu, abych poznal úroveň těch pisatelů. Já se domnívám, že to je úzká skupina lidí, kteří to tam jsou snad za to zaplacený, protože snad nemůže být taková, a mají různá jména, třeba 18, 50, já nevím kolik jmén, protože nemůžou přeci být takhle omezený takový lidi, kterým vůbec nedochází, že ten slavný pokřik sláva Ukrajiny, že to je banderovské heslo. Za prvé a za druhý. Oni protože neznají německy, tak neznají, neumí si přeložit, co to znamená Sieg Heil. No. To je totiž totéž. Ano. Sláva vítězství. Ano. Jo? Takže to je nacistický pozdrav, oni to nechápou. A nevadí jim to. Nikdo jim nevysvětlí, kdo vraždil v Babím Jaru. Ne, ani nevidí, co to je Babí Jar. Těch 30 tisíc mrtvých, co tam je, že to nestříleli Němci, ale Ukrajinci. Ne, je to zoufalý tady to opravdu. Já jsem říkal, že jak bylo pro Napoleona osudový Waterloo, jak byla pro český stavy a reformátory osudová bitva na Bílý hoře, tak pro český národ byl osudový loňský říjen. Protože my jsme na strašně dlouho, a nevěřím, že se to vo volbách změní, jsme totálně zašlapaný, co se týče demokracie, do prachu, do bláta a nechci být sprostej.
Vladimíre, kde si si vzpomeneš, tak jsme na tohle téma mluvili nejméně třikrát. Ano, ano. Před těma volbama. Když jsem říkal, že vlastně ty volby jsou nejpřelomovější volby od roku 89. Ano, ano. A že jestli to prohrajem, my jako vlastenci, tak už ten sešup prostě nebudeme schopni zastavit. A to, o to právě jde teď, protože my jsme samozřejmě taky měli nějaké jednání i u nás na hnutí a rozhodnutí bylo prostě, já jsem to vlastně přednesl na grémiu jako návrh, že je nutný teď se soustředit na rozbití monopolu Senátu. Ať už si o Senátu myslíme, co chceme, tak fakt je, jak říkal Husák v 69. Soudruhovi a vycházejme z reality. Jsou tu. Jo. Takže prostě Senát je tady prostě. A je zařazený do našeho zákonodárného procesu. A faktem je, že v podstatě Senát je mocenský monopol teďko. Tam není až na Jardu Doubravu jediného osamoceného a utloukaného naprosto brutálně, protože jako to, co píšou lidi mě, kde mi taky vyhrožují, že mě zabijou s celou rodinou a podobně, tak jemu to chodí totéž, ale daleko vulgárnější formě. Takže my se soustředíme teďko nejenom na komunální volby, ale také na senátní. Takže došlo k tomu, že já budu teda kandidovat do Senátu na Praze 10, protože tam bydlím. A prostě pokusíme se za pomoci prostě všech lidí, kteří jsou s náma, kteří chápou, co se děje, pokusíme se tam dostat aspoň nějakých 6-7 senátorů, kteří budou na naší straně, protože potom můžou vytvořit senátorský klub, můžou navrhovat, můžou si brát pauzy, můžou prostě hlasovat proti, můžou prostě už nějakou, když už to nemůžeme zastavit, tak to aspoň zpomalíme, nebo my to otrávíme, jo. A navíc Jarda Doubrava teďka v současné době je na dovolený až, myslím, do 9. Tak ten z rodinných důvodů už nekandiduje. Já jsem s ním mluvil, mrzí mě to. Mě taky. Ale on mě vysvětloval, že prostě manželka je nemocná, já to se o ní nějakým způsobem musí postarat a taky je unavený. Jo, protože už je mu přes 70 a ten tlak, který byl na něj vyvíjený a on teda jako se byl velmi statečný, musím ano, říct, ano. Tak si taky asi vyžádal svý. Jo. No ale jde o to, teď já jsem napsal na svůj Facebook takový provolání, prostě ani hlas nikomu, kdo nějakým způsobem souvisí s tou pěti koalicí. Jo. Případně nezapomínejme ještě na sociální demokracii, protože tyhle lidi podporovali taky a musíme se soustředit na to, aby lidi opravdu volili tam, kde můžou, aby volili naše lidi, aby volili do Senátu naše lidi a je jediná šance, co s tím udělat, protože jestli zase budou volit prostě bezprizorný nějaký lidi, který budou mít na obrázku kočičku a budou mít heslo, že chtějí v Praze postavit park pro kočky, tak se všichni majitelé koček jako sejdou a budou je volit, no tak samozřejmě to nemáme šanci. Jo. Protože, jestli si vzpomínáš, Vladimíre, před těma 3 lety na setkání přátel Svobodného rádia jsem vystoupil a říkal jsem, ano, já půjdu z kůží na trh, protože jsem přesvědčený, že to stojí za to, dlužím to svým dětem, protože mám za ně zodpovědnost, ale sám nic nezmůžu, jako bez vás, bez lidí, kteří se nemusí angažovat do té politiky, ale bez vás, bez vaší podpory, já nic nezmůžu. Jo. Takže teďko je samozřejmě otázka, aby lidi, kteří jsou na naší straně, tak aby nám pomohli s tím prostě získat ty hlasy. Teď si uvědom, že tomu vystačilo 8,5 tisíce hlasů. A kolik nadělal škody? Ano, ano. 8,5 tisíce hlasů a je druhý nejvyšší ústavní ano, činitel ano. Státu. Třetí nejvyšší je paní Pekary a nesmí se o ní říkat, že je hloupá, protože to je urážka. Tak já nebudu říkat, že paní Pekary... To je prozrazení státního tajemství. No, není, řeknu, že není hloupá, ale řeknu, že je velice inteligentně, že by strčila automatickou pračku možná do kapsy. No, jako ty dnešní už jsou docela sofistikovaný. Nevím. No, nebo jsem to chtěl říct obráceně, že by ta pračka strčila do kapsy jí.
To spíš, no. Ne, protože to je to, Takže já jsem jenom chtěl vysvětlit vlastně pozici, protože že jo, zase bylo shromáždění té skupiny Říp, jo, a už tam zase někdo vykřikoval, nevím kdo, že je dobře, že je víc partej, že aspoň z čeho vybírat. Tak člověk si potom říká, jako je ten člověk takhle hloupej zadarmo, nebo prostě jako, proč tam je, že říká takovýhle věci. Jsou ty lidi, jsou tak hloupí. Oni totiž nevědí, jak funguje politika. Oni říkají, mně to píšou taky lidi, no tak ty těžíš šmeda, tak budeme volit zase nějakou tu jinou partaj, vás tam dostane a pak se spojí s SPD. Já říkám, a co když se ty hlasy rozdělejí na půl a nedostane se tam ani jedna ta, tak s kým se můžou spojovat? To se můžou potom spojovat za ruce a jít spolu na veřejný záchodky na Václavák. Ano. To je přesně ono, co si tohle ty lidi bohužel myslí. No, ono je jim to vkládáno, abych to řekl, různýma sofistikovanýma metodama do myslí, protože někde jsem se dočetl, že pro Zelenského pracuje asi stovka sociologických firm a psychologických poradců, který mu připravují všechny ty vystoupení a scénáře a všechno, aby to mělo prostě ten dopad. Tak asi halt taky jim to nějakým způsobem, nějakou nemotechnickou pomůckou prostě je implantovaný do mozku, aby si tohle mysleli a vítězství je zaručeno. Že? Přesně tak. Jako kdyby, my jsme se o tom spolu bavili a dopadlo to přesně tak, jak předtím jsme varovali. Já jsem říkal, teďka mi ještě naši posluchači někteří vyčítají, že říkám, že český národ je národ idiotů, a já nevím, jak jsem to tenkrát nazval, možná jiným slovem, že přeci někteří lidi volili správně. Já říkám ano, ale jako celek jsme zklamali. Protože těch 560 tisíc lidí, kteří volili SPD, tak ty volili jedinou relevantní stranu, o které věděli, že se do parlamentu dostane, že se bude za ně prát. A že ten jejich hlas nepropadne. A že ten jejich, no přesně tak. Ale ne, oni furt si melou svoje, že volí, že mají čistý svědomí. No tak teďka mají čistý svědomí a máme tady panečku ministra vnitra, který tady bude zavírat lidi jenom za to, že budou kritizovat tuhle vládu. Ale já jsem byl na chvilku na nějakém setkání, co bylo pod tím náš domov, nebo jak se to jmenuje, a tam se do mě taky pustil nějaký člověk, jakože nic neděláme a takový. A ve mně teda už bouchly saze, protože mně to přišlo neskutečně arrogantní. Hmm. A já jsem mu potom říkal, vy jste zodpovědný za to, kdo nám tady vládne. Vy jste svým hlasem jim pomohl na ty místa. A máte teď tu drzost prostě mě vytýkat, že děláme málo? Jako, rozumíš, to je prostě jako nehorázný, že ti lidi si opravdu asi nevidějí do pusy. No, ale my se teď musíme dívat... abych to řekl, do směru zachránit, co se dá. A jedna z těch cest je samozřejmě komunální volby, když se podaří tam dostat naše lidi, tak je reálná šance, že tuhle tu partu odřízneme od jejich příjmů. Všimni si, jak je všude všechno rozkopaný. Jak prostě na poslední chvíli ještě ty radnice a starostové, protože tuše, že by se tam nemuseli dostat znova, ještě na poslední chvíli zadávají všechny ty zakázky a všechno to prostě rozrejvají a podobně. Aby ty peníze byly utracený. Ano, aby byly utracený. S potřičnou úlitbou. No. A takže v momentě, kdy tam přijdou lidi od nás, kteří už se budou zajímat, proč to stojí tolik moc a proč to nestojí jako v Německu ta silnice, nebo proč to nestojí jako v Číně, proč se staví, já nevím, 6 kilometrů denně, ale proč se staví 6 kilometrů za 5 let. A k tomu samozřejmě je otázka pražského magistrátu, který je prolezlej korupcí Turchum Dur. Samozřejmě je to o to pikantnější, jak o to piráti dávají ruce pryč a přitom jako, ať mi nikdo nevykládá, že Hřib nemohl vědět, co se děje ve vedlejší kanceláři a co jeho náměstek vlastně podniká. To může tvrdit akorát těm, mu to můžou věřit akorát lidi, kteří si neumějí spočítat vůbec nic. No. A taky je zajímavý, že třeba na Facebooku České televize, já když píšu nějaký komenty faktický, tak v ten moment se na mě vrhne, přesně jak jsi říkal, já nevím, 20 lidí s různýma identitama, nebo je to jeden z 20 identitama. Ano, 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 ano.
a začnou mě nadávat. Jo? Takže oni nemají faktický argumenty, ale útočí prostě osobně. Jo? Že mě píšou, co jsem to za idiota, co jsem to za blbce a že jsem se jednou ptal, já na obloze byla kondenzační čára, která najednou končila. Já jsem to vyfotil, dal jsem to na Facebook a říkal jsem, můžete mi jako někdo odborně, technicky zdůvodnit, jak k takovýhle stopě dojde. No to půl roku z toho byla aféra, že Kobza mluví o chemtrails. Tam se přitom já jsem o chemtrails neřekl jediný slovo. Jo. A prostě furt se snaží něco najít, něco vymyslet, něco překroutit z toho, co jsem řekl. A snaží se všemocně prostě nás znevěrohodnit, protože se bojejí, protože vidí, že ta reálná podpora lidí, která je v přímý úměře toho, jak na ně doléhá tlak, protože já nevím, jak tobě, mě teda plyn ještě nepřišlo vyúčtování, ale elektriku mi zdražili o nějakých 55%, takže jak prostě lidi přijedou z dovolený a teď je budou čekat prostě faktury doplatkový. Ano. Nebude to jednoduchý a do toho drahota. Samozřejmě, proč je draho? No, protože vláda si s tím zvyšuje daňový příjmy. Jistě. Z inflace a protože cokoliv se zdraží, tak se zvedne procento DPH na tom. Jo? A lidi to zaplatí. A to, že šlo nějakých 7 miliard na Ukrajinu, jo? A tady pro naše bezdomovce nemají ani na ty zuby, jo? Tak to berou jako normální. Já už jsem jednou taky jsem vybuch, protože mě to opravdu jako hodně, hodně vytáčí. Jsem říkal, tak když se pan premiér dělat ukrajinskou politiku, tak proč se neodstěhuje na Ukrajinu? Jo? Teď jeho zvolili čeští lidi, je tady za český peníze, tak má dělat českou politiku, pro českou politiku, a ne ukrajinskou. No. No, paní Pekarová přeci řekla jednou, když se jí někdo ptal, nějaký novinář, proč nedělá vláda něco pro lidi podobně, jako to dělají jiné vlády díky tomu zdražování teďka šílenému okolo nás, tak ona přece prohlásila, že tato vláda přece není pro lidi. Tato ty lidi si mají sami postarat o sebe. Oni pro ně nic dělat nebudou. Tak pro koho teda tady ta vláda je? Pro koho tady zebere 250 tisíc paní Pekarová? Kdo jí platí ty obědy jako Marie Antoaneta na zlatém nebo stříbrném pozlaceném tácu, co jí nosí do kanceláře svý osobní jako sluhové, aby nemusela chodit s tím povlem do společné jídelny? Za čí peníze to jsou? Myslel si, že by se mezi polívkou a hlavním jídlem musela koukat na mě. No, tak by se jim... Ale ono to je dobře, aspoň se tam najíte a nemusí se vám dělat s připojením na ní špatně. Ne, rozumíš, tohle to je vláda, a to se tě ptám, Jirko, ty tam seš, ty je vidíš. Mají oni vůbec nějaké svědomí a povědomí o tom, jak se dělá demokratická politika, a nebo mají jenom v mozkách tu 108 jako vypálenej cejch? Hele, já jsem po 4 letech vlastně, co tahle parta byla v opozici, já jsem je nepoznal. To byla taková opilost mocí a tak neskutečná arogance v tom vystupování, že prostě já jsem na ně koukal jako blázen. A to už jsem zažil teda leda, co se leda z koho. Jo. A opravdu oni jako se ani netváří, že chtějí dělat něco pro lidi. Jo. Teď samozřejmě zase, že jo, to jsou takový ty zastírací manévry, aby nebylo vidět, kam mizejí ty šílený miliardy, který chce Černochová utratit za ty nalítající stíhačky a který prostě chtějí zase jednoho zákazníka na BVPčka, jednoho dodavatele ty Švédy a takový, proč to kurňa nenechají vyrobit tady u nás? Jo. A oni v podstatě jako vycházejí z té 108 a že si prostě prohlasujou, co chtějí. Jo, takže teďko se bude hlasovat o manželství pro všechny, například. No, vy teďka máte přeci prázdniny parlamentní, ne? No, teď je tento měsíc není schůze, to bude asi 29. myslím, že začíná program jako výborovej. Pak na to naváže schůze. Takže
Oni prostě jako ani netušej, co vlastně, jak ti lidi žijou. Jako když jsou tam lidi, kteří jsou posledních 30 let v tom parlamentu. No takový Benda třeba. Ano. Jo. A on vůbec netuší, jak vypadá svět prostě za těma oknama z toho parlamentního bufáče. Jo. Já tím, že bydlím na venkově mezi obyčejnýma lidma, já říkám, já bydlím v oblasti, kde stovka jsou ještě peníze pořád. Jo. Tak přeci jenom jako jsem v kontaktu s tím reálným životem. Že jo. Ale tohle jsou lidi, kteří jsou zahleděný do bubliny své vlastní dokonalosti. A když jsem se bavil s jedním členem ODS, nejmenovaným, o tom, že prostě co blbnou, že lidem bude opravdu těžko, že likvidují střední třídu, a tak on říkal, no, když se nás to netýká. Jo. Takže jako, rozumíš, mě na tom štve, protože je to strašně nepoctivý, je to strašně takový jako jednou za 4 roky mě se naslibujem, no a pak si budeme dělat, co budeme chtít. Ano, ano. Jirko, ty kandiduješ na senátora, jak se říká, na Praze 10. Ano. Praha, jak známo, tak tam to budeš mít strašlivě těžký, protože Praha to je fenomén volební, ta vždycky hlasuje jinak než venkov a hůř než venkov, bych řekl já z mého pohledu. Ale s čím přicházíš, aby si oslovil ty voliče? Hele, já si myslím, že senátor by měl jít z tématy, kde se ty místní témata prolínají s celostátníma, protože senát má celostátní působnost, je to legislativní těleso zákonodárný, takže co určitě prostě bude, samozřejmě první věc je drahota. Jo. Druhá věc je energetická bezpečnost, což znamená zajištění dostatku energií a dosažitelných energií pro lidi, protože jako ono je sice hezký, že zavřeli Nord Stream 1, nedodali turbínu do těch přečerpávacích stanic, že jo? Ale oni nemají náhradu. To znamená, jak chtějí, že si se koupili kapacitu v nějakém odpařovacím zařízení v Holandsku na skapalněný plyn, je pěkný, ale jak ho tam chtějí dostat. Takže zase to můžou udělat jedině jako swapový obchod, což znamená, že ten náš plyn v Holandsku prodají někomu, kdo tam nějakou rouru bude někde mít, že jo? A my koupíme prostě výměnou zase prostě plyn nějaký tady, jestli vůbec bude. Ten ruský, jako pobavilo mě, když Fiala mluvil o té solidaritě a že prostě Evropská unie, že nás nenechá ve štychu a takový, tak jsem říkal, ten člověk nechodil na dějepis snad. V životě neslyšel o Mnichovské dohodě. Ale ne. Jo, a o tom, jak nám všichni slibovali, že nám pomůžou a pak se na nás vykašlali. A asi si nevšiml, když byla první vlna covidu. Ano, to je důležité. Že to byli Němci první, no, kteří zakázali vývoz zdravotnického materiálu. Ale nejenom vývoz, oni zadrželi cizí. Pro celou Evropu. Jirko, oni zadržovali i cizí zdravotnické materiály, které šeli ano, jenom... Samozřejmě, v jakékoliv. V jakékoliv, ano. No. A vůbec se s tím nemartlali. Jo, teď ředitel Ludvík z Motolské nemocnice tady v Praze, ten si stěžoval, že díky tomu vlastně on nemá kapačky. Jo. Jo, takže prostě jako nešlo jenom o roušky a o vakcíny a o tohle, ale šlo prostě o materiál jako takovej. A to si jako ten Fiala jako ve své naivitě myslí, že až bude zima, a Němci budou mít s bídou tolik plynu, kolik ho budou potřebovat. Mimochodem, teď je velká diskuze, komu vlastně patří ten plyn v těch zásobníkách RWE. Ano, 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 to je veliký problém. Já se bojím, abychom nedopadli jako s naftou. Nebo ne, za co ten Sikela vlastně zaplatil těch šílených 37 korun za kubík. No. Dvakrát jsem se ho ptal, Vladimíre, na mikrofon, na kamery. Dvakrát jsem se optal, ať mě potvrdí, jestli je pravdivá ta zpráva, že prostě plyn, který Němci kupují za 6 korun kubík, on nakoupil za 7,30 do našich zásobníků. A výsledek? Nula. Nula. Neřekl nic. Seděl tam a tvářil se, že se to vůbec netýká, že tam vlastně vůbec není. Jo. To je neskutečný. Takže potom mě napadlo, jestli náhodou ty 2000 nebo kolik chtějí přidat, jestli to není jako takový to svetrovný, víš? Aby až budeme sedět doma v těch 12 stupních, aby nám nebyla zima, což já si neumím představit, protože já mám dvě malé děti,
Jo. A jak to chtějí řešit, tohleto. A zase jsme zpátky u těch voleb. Jo, protože jediný, kdo do toho teď může hodit vidle, je ten Senát. A my potřebujeme ty svoje lidi do toho Senátu dostat. Jsou sice dva způsoby, nebo dva případy historický, jak stát od dvoukomorového systému přišel na jednokomorový, ale to se ten Senát musel rozpustit sám. Ano, ve Švédsku to udělali takže tak. Teď v tento moment nám nezbývá, než hrát s kartama, které jsou na stole, a prostě Senát tady je. A my, když ho budeme ignorovat, tak akorát dáme monopol, tomu monopolu jejich mocenskému, tak dáme zelenou podporu. A to právě nesmí být. My se musíme vzepřít, musíme bojovat, ale musíme tam být. To je, jo, právě, takže, musí takže se jít tohleto, tohleto musíme vysvětlovat lidem, protože oni všichni říkají, ale Senát je zbytečný, jako proč tam volit. Protože je ten Senát. Protože má tu moc, protože jeho předseda je druhý nejvyšší ústavní činitel. Protože i když je jich tam míň, tak dokážou nadělat spoustu škody. A musí tam někdo být, kdo prostě bude jako jim oponovat. Musíme dostat prostě protestní hlasy do toho Senátu. No, je to paradox, že druhý nejvyšší ústavní činitel dostal 7-8,5 tisíc hlasů a on teďka nadává na prvního ústavního činitele, na prezidenta Zemana, chtěl na něj udělat puč, když byl nemocnej, který ho volilo 3,5 milionu lidí. No. To je neskutečný, neskutečný. Ale to je přesně ono, Jirko, některé skupiny, kteří se nazývají vlastenecké, tak říkají, bojkotujte senátní volby a vůbec bojkotujte volby, stejně nic nezmění. To je přesně to, co chtějí, aby jsme dělali. Přesně, to oni, já si říkám, jestli se nenazývají vlasteneckými, jenom aby zblbili lidi, ano, a jestli ano. Nejsou nasazeny, aby tohle říkali, protože to je přesně to, co oni budou chtít. Lidi nepůjdou k volbám do Senátu, já teda nepůjdu teďka k volbám, protože se u nás nevolí senátor, a to je nepřenosný, to se musí volit jenom tam v tom okrsku, to si nemůžete jako u sněmovních voleb vyřídit ty průkazy volební, ale každopádně, kdyby tady volby byly, tak tam půjdu volit, hodit toho SPďáka, který tady bude, i když by ho třeba osobně neznal, jenom proto, aby se tam pro boha nedostal další pětikolkař. Ano, to je naprosto správný přístup, protože jako ta bagatelizace těch voleb jako takových, a tady já myslím, že bude rozhodující to druhý kolo, protože to první, tam budou lidi, kteří budou volit do komunálu, v Praze na magistrát, takže tam ta volební účast si myslím, že bude celkem slušná, ale otázka je, kolik lidí přijde volit do toho druhého kola. Ano, ano. A jak vidíš při těch malých počtech, tam opravdu každý hlas, který tam přijde, tak má cenu. Každý hlas, ale ten člověk musí vědět, proč volí tady to, protože Senát je nejenom o osobnostech jako takových, ale o programu, který ty osobnosti reprezentují. Mimo jiné, pan Vystrčil prohlásil, že pokud on bude šéfem Senátu, takže senátem neprojde jakýkoliv návrh na uzákonění referenda. Ano. Bez ohledu na to, jestli by tam bylo omezený, nebo neprojde žádný referendum. To je takový demokrat, pan Vystrčil, stejně jako tady ta pětikolka, no tady dítě z Odesky. No. Že nechtějí, jak bychom jeli. Jirko, jestli pak máš on nějak zjištěný. On je taky zjištěný? Jeden z těch, který celý život v téhle vysoké politice. Já jsem viděl nějaké fotky ze začátku vlastně sněmovny z 90. roku. A on už tam byl? Jo, to ani nevím. No. Jirko, nevíš, kterých státech, kromě České republiky, není uzákoněno referendum? Já myslím, že i na Slovensku ho mají uzákoněný. Já si to myslím taky, ale rozumíš, my jako v ústavě ho máme. No jo, ale musí být k tomu ještě prováděcí zákon. Tak, ano, my to máme tak na půl. Jo, taková chytrá horákyně, oblečená, neoblečená. Ano, ano. Jo, aby náhodou si lidi moc nevyskakovali. A nejlepší je prostě, že když chceš dělat referendum, tak potřebuješ 500 tisíc hlasů. Když jsem se ptal, jestli mají být taky notářsky ověřený ty podpisy, tak na to už mi zase neodpověděli. Ale já jsem prostě říkal všem, jako my nepotřebujeme teď tento moment, nepotřebujeme referendum, protože každý rok jsou nějaký volby. Ano, a to je v podstatě referendum. A to je v podstatě referendum. I ty komunální volby budou zase referendem o těch partajích,
který tam ty svoje lidi vysílají, a nechat se oblbnout, jako, no, on je to sice topkař, ale je to slušný člověk. To je zase demagogie, jo, protože on reprezentuje partaj, která sem natáhla ty Ukrajince, která jim rozdává naše peníze, rozdává jim naše byty, zatímco naši lidi, ať už seniori nebo mladí rodiny, prostě nemají šanci ten obecní byt dostat. Ano, ano. Jo. To jsou tyhle partaje, oni to mají v programu a je úplně jedno, jestli se tváří přívětivě nebo zamračeně, protože ten program je za ním. To mě taky zarazilo, že já nevím, jestli to bylo v Brně nebo v kterém městě, že tam najednou se objevilo jako zázrakem při té první vlně těch uprchlíků z Ukrajiny, že tam mají, že jim tam dají 30 bytů. A no, přitom jsem to bylo někde, i v Praze tady. Cože? I v Praze. I v Praze. A přitom jsou tam lidi mladí, kteří mají žádost třeba 10 let. Ano. To je a najednou prostě se zázrak, to všechno otevřelo. Zázrak. Najednou hygienické poměry, hygienické předpisy na školy, počet žáků, světlo a všechno možné, najednou, který bránilo, aby prostě přijímali naše děti do školy, no tak najednou to neplatilo. A do třídy, která splňovala limity, tak najednou přišlo 10 dalších ukrajinských dětí a bylo všechno OK. Navíc ještě neumějí česky. Tak já se nedivím, že jo, to je, když přišli z Ukrajiny, tak česky nebudou umět, to je jasný, ale je to neštěstí, ta válka. Víš, já tady... Každá válka je neštěstí, ale Vladimíre, prosím tě, já teďko připravuju článek, vyjde to v protiproudu, předpokládám, v příštích dnech někdy. Jo, uvědom si, kolik je válek teďko okolo Evropy. Když to vemu z jihu, tak Libie, občanská válka. Kypr, turecko-řecký konflikt na Kypru, plus kypersko-turecký konflikt na moři ohledně těch ložisek plynu, které jsou okolo Kypru. Je to Sýrie, to znamená severní Sýrie, okupovaná Tureckem, ve severovýchodní Sýrii, v té enklávě Idlib, tam je 100 000 bojovníků Daesh, který tam chrání Američani. Ano. Ano. Potom máš samozřejmě kurdské povstání, které běží proti Turkům a proti Iráku, ale tam vlastně ne, hlavně proti Turkům. Pak teďko máš znova další válku v Náhorním Karabachu. Ano. Jo. Ukrajina. Jo, nesmím zapomenout ještě Izrael a Palestina. A hrozí Srbsko a Kosovo. Srbsko a Kosovo, samozřejmě do toho tendence velký Albánie, spojit Albánii, Kosovo a Severní Makedonii. Že jo. Rozumíš? Jako, a to, a to jsme jenom strany... prostě tady jako na našem dvorečku a za humnama, jo. A z druhé strany světa hrozí velikánský konflikt americko-čínský, který by totálně přešel v celosvětovou válku. No, jo, takže ona je otázka třeba, jestli ty války nepřeskočí na Balkán. Taky nezapomínej, že to je hlavní drogová cesta. Ano. To znamená, v momentě, kdyby tam byla válka, tak těm mafím samozřejmě v tom chaosu se bude fungovat daleko snadněji. Tak, jako se fungovalo afgánskému opiu. Já jsem zvědavý, jestli teďka ten Talibán, když ta tam vyhrál, tak jestli, jak sliboval, jestli tam ten obchod s tím opiem zamezí. No asi těžko, protože to je hlavní a jediný příjem toho státu, že jo, z opia. No, protože důlní aktivity, drahý kameny, minerály a takový, to v podstatě všechno bylo rozbitý za ty občanské války, to se musí všechno vybudovat znova. Ano. No, takže rozumíš, já celkem dneska se mě na to ptali, myslím, z e-reportera nebo z koho, jestli se nebojím válečního konfliktu. No sakra bojím, já jsem byl ve válce, já vím, co to obnáší, jo, a prostě už to nechci znova jako vidět, no tebe ne, ještě se svýma malejma dětma. Já když jsem tam byl, že za války Irán, když jsem byl v Teheránu, kdy byl ostřelování Teheránu raketama, kdy prostě všechno bylo na lístky, všude byly kontroly, elektrika šla jenom 6 hodin denně, jo, a člověk, když začal houkli poplach, no tak jsem ve sklepě seděl pod mě, hladovej, zmrzlej, protože když nejde elektrika, nejde taky topení samozřejmě, jo, a čekal jsem, až to přestane bouchat, že prostě vemu svoji kuponovou knížku a půjdu si vyzvednout si půl kila hovězího na měsíc, jo, a to jsem měl kliku, že jsem byl sám chlap, který se sám o sebe jako vždycky postará. Yeah. Ale mít na starosti starý rodiče, nemohoucí třeba malí děti. Strašný. Hrozná představa. Nechci to zažít, takže já se bojím, protože ty signály, které jsou okolo mě,
Já už jsem viděl, já už jsem se v téhle řece jednou koupal, takže jsem vyděšený samozřejmě. Já snažím se strach, celý zastavit, ale pořád se objevují nějaký šílený ženský. Počínají teda naší ministryní války a přes Pelosiovou a tohle, který se snaží prostě maximálně to rozšťourat, maximálně rozfoukat ten oheň, aby prostě ta válka konečně už byla. Jirko, na závěr v této hodiny, jak to je, já to říkám taky, doslova mě jedna paní napsala, že se na Starý Konrad stává misoginem, ale vždyť, co ženská ve vrcholné politice, tak vyložený neštěstí. Ženský, který by měli mít mateřský city a spíš ochranitelský city, tak jsou největší válečníci. Pelosiová, ta naše, no tak ta, nevím, jestli měla děti, ona je 80, tak už si to ani nepamatuje, ale ta Černochová ta děti neměla. No. Vladimír, já ti to řeknu jinak. Jo. Já jsem boxoval hodně dlouho a když v našem klubu šli boxovat kluci, tak šlo o to prostě toho druhého porazit. Prostě. Někde ho nachytat, jo, doběhnout ho, jo, ale byl to pořád sport. Když to, když šli boxovat holky, ty se šli zabít. To tam prostě vletěly dvě furie. A občas jsme měli co dělat, aby jsme je otrhli od sebe. Ano, ano. Jo, oni to ty ženské asi mají v sobě. Mají, asi ano. Já jsem to viděl na videách taky. Takže, vážení přátelé... Ne, já nemám vůbec nic proti ženském, prosím vás. Já taky nemám nic proti ženským, mám proti ženském v politice, které jsou takové, jaké jsou. A můžeme si o tom po přestávce popovídat, o jednotlivých těch. Takže, vážení přátelé, vy můžete psát už teď na téma, co jsme si povídali, jako dovolenkově, tak všeobecně, tak na telefon 731 720 756, no a ve čtvrt na 9, až zase se spolu uslyšíme, tak budete moct i Jirkovi Kobzovi volat přímo do studia, do rádia, dotazy. Jiří, takže ve čtvrt na 9 se budu zase těšit na slyšenou, ano? Tak jo, snad nám to neuříznou jako posledně. Snad ne. Dobře, tak jo, takže nashledanou. Nashledanou. Máme po přestávce a já volám Jiřího Kobzu. Jirko, slyšíme se? Jsem napřímo, slyším tě jasně a zřetelně. Takže ještě jednou přeji dobrý večer. Dobrý večer tobě i posluchačům. Máme tady hodně otázek, SMSek, tak hned nebudu zdržovat a hned jedeme. Dobrý den, pane kapele, jen posílám info. To letadlo Berijev BE-200 unese 12 000 litrů. Je to jedno z největších hasících letadel. Ty, které zasahovaly v Řensku, měly kapacitu 3 000 až 6 000 litrů, a vrtulník jen 1500 litrů. S pozdravem Michal z Plzně. Takže podívej se, kdyby bývali požádali Rusko, jenomže to se nesmí, tak všechny ty letadla, které tam byly, tak to letadlo by mělo tu kapacitu větší. Ano, oni Němci vlastně mají takovou tu metodiku těch vláčků, že vlastně těch vrtulníků za sebou letí několik s tím bambivakem a vlastně kropí stejné místo. Což je v podstatě, co by tohle letadlo zmáklo při jednom letu, tak oni tam pošlou ty vrtulníky 3, 4, 5 prostě v tom vlaku, který letí za sebou a kropí to tam. Ale rozumíš, ten největší zločin je, že to prostě nechali rozhořet. Přesně tak, já jsem se dočetl, že 3 dny to hořelo, aniž by se o tom jako veřejnost dozvěděla. Ano, taky mám podobnou informaci. Takže budeme telefonát první. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady Zdeněk. Mám na, jako vy jste se bavili, jestli můžu o těch lesech, jak se tam lidi připoutávají a podobně. Mm-hmm. Proč to stát teda, jak oni říkají, že ustoupěj, jo, že ono se jich tam třeba 50-60 připoutá. Dobře, já bych ustoupil, napsal bych si jména. A ty škody bych jim nechal zaplatit. Přesou normálně, oficiálně. Bych ano, to i to by bylo řešení, přesně tak, protože na té Šumavě, díky tomu, tam potom ten kůrovec sežral strašlivě moc hektarů. Ale on se hlavně rozšířil po celé republice. No, ano, ano, ano. No, dobře, no ale nejhorší. Tak jako on, kdyby každý měl zaplatit, já nevím, 5 milionů, 6, každý, je jich tam 30, no to už je docela dost peněz, tak oni by si to ostatní rozmysleli, že jo, se někde poutat. No samozřejmě, ale my tady máme tu Havlovu občanskou společnost, kdy vlastně samozvané neziskovky, které nemají žádný mandát, který mají politický program, diktují tomu státu, co má dělat.
Teď se podívejte, prosím vás, na ministerstva, co se tam děje. Tak kdo by si troufnul v té době jako dotknout se nějaký neziskovky, nějakých dětí země, nebo Greenpeaceu, nebo něčeho takového. A když jsou to většinou ale to všechno je, lidi, ale to je zase všechno o tom, všechno to o tom, kolik lidí máte v parlamentu. No. Já vím, já vás volím vždycky, to jako vás volím vždycky, protože to, co tam je, to je neskutečné, jak říkají Rusové, to je neskutečná svoloč. Takový výstižnej termín. Nedá. Ještě jednou. Říkám, že to je výstižnej termín, to se použil. Ne, to je svoloč, to se nedá, jako když to vemete, že ta nejchytřejší, co prodávala telefony, řekne, že stát se nemá starat o lidi, to, co to je. To je neskutečnost, to je úplně, to je, jako tohle, co přece nemůže takovýhle člověk říct ve vrcholní politice. To nejde, jak jste řekli, oni nás, lidi je volili a oni řeknou tohleto. Jinak, abychom pošli dál, máte nějakou otázku na pana Kobzu, protože těch otázek je hodně. Já jenom ohledně těch lesů, že jo. By to měli nechat zaplatit. Zaplatit, jako, ano. To je celý, já s tím souhlasím. Já taky. Jo, takže aby to prošlo soudem. Další rozmysleli. No, tak oni jo, by si to díky. Další pak rozmysleli. Ano, mějte se krásně díky. A hezký večer. Taky, já vás poslouchám. Naschledanou. Tak já jdu na další dotaz, nebo SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapele a pane Kobzo. Vrátím se k těm hasičům. Můj manžel byl dobrovolník 30 let a vím, jak se nadřou. Přesto, když na schůzi dali požadavek na pilu, tak se to z hlavního stanu řešilo 3 roky. Hasiči musí v každý době utíkat k ohni, ale pak se na ně zase zapomene. Pamatuju si, když se manžel koupal a najednou zazněla siréna. A byl 14 dní hasit. Pana Kobzu sleduji na Facebooku. Hezký večer, Silvie z Ústí. To je přesně to, o čem jste se bavili, Jiří, že jo? Ano, ano. No, děti, já jsem se snažil jim prostě ty peníze přehrát, protože ten stát investuje do podpory zambijských farmářů, bosenských mlíkařů, gruzínských včelařů, jo, ale proč neinvestuje do našich hasičů, to fakt nevím. A co je nejhorší, že prostě obě dvě ty koalice, jak ta minulá, tak současná, prostě vždycky mi to smetla ze stolu. Je to všechno dohledatelný. Já jsem se, Jiří, zabýval jako novinář píšící do tištěného média tehdy 10 let hodně dobrovolnými hasiči, protože já si jejich práce strašně vážím. O to víc, ještě než těch profesionálů víc, protože, jak říkala paní Silvie, to dělají ve svém volnu a zadarmo. A teď si představ, že doteď, do loňského roku, když jsem se s tím starostou těch dobrovolných hasičů bavil, tak oni mají Tatru starou 45 let. Tu 148 a jezdí to furt, musí to udržovat, protože na novou nemají. Jo, to je zlatý, právě. Zlatý 148. Ano, my jsme měli v Iránu v expedici. Tak, jdeme dál. Tady. Dobrý večer, do studia. Chtěl jsem se pana, to je stará SMS-ka. Půjde to do zániku, akorát, že lidi nebudou vidět, odkud ta facka přilétla. Zdraví Kaměňák Václav Pícha z Anglie. Dobrý večer do studia, zdravím vašeho hosta, promiňte tu skepsi, ale já už jsem nad českým národem dávno zlomil hůl, protože pokud ti lidi nebudou volit SPD v 51%, tak tam bude spousta věcí špatně. Pan Kamioňák Václav Pícha má pravdu, Jiří, viď? No, já pořád vycházím z toho, že tenhle stát, tenhle národ a konec konců i naše hnutí je pořád to jediný a to nejlepší, co máme pro to, aby naše děti měly kde žít. Takže já to beru z trochu opačného pohledu. A prostě jinde, jak mě lidi píšou, že se jim to tady nelíbí, že budou emigrovat, a jim říkám, no ale kam? Kam chceš emigrovat? Jediný bezpečný místo bude za Uralem a tam je zima. Ano, to je pravda. Protože to je daleko. Já jsem zase četl takovou historickou větu. Pronesl to kdysi Filip Makedonský, známý to makedonský král, který... Otec Alexandra Makedonského, největšího vojevůdce všech dob historie lidstva, který svému synovi, když mu bylo 13, tak mu říkal, že se musí snažit každý vládce, v současné době každá vláda, aby předala svým nástupcům zemi v lepším stavu, než ji dostala.
A teď se tě zeptám, Jirko, jestli no, pak tomu... víš, jestli se tady od roku 89 postavila nějaká nová nemocnice. Vladimíre, tomu, co říkáš, odporuje římské, pravidlo římských císařů, kteří proto, aby na ně lidi vzpomínali s láskou, se vždycky snažili, aby nastupující císař byl výrazně horší než oni sami. No tak to byli římský císaři, to byli makedonští. A já si myslím, že tady naše vlády fungují spíš podle toho římského modelu, ano, než toho makedonského. To, ano, je to tak. Ale znova, podívej se, co se postavilo za 40 let před listopadem. A já se... No, já jsem... Vladimíre, já jsem napsal, promiň, že ti skáču do řeči, já jsem napsal, že jediný, co de facto každý rozumný státník může slíbit teďkon, bude pot a dřina a to, že si budeme dalších 40 let znovu budovat svůj stát. Pokud o něj úplně nepřijdeme. Hele, po válce jsme na tom byli zhruba stejně. Že jo? Pak přišel, ale rozdíl o to, po válečném období a teď je, že prostě po té válce ty lidi věděli, že prostě teď to musíme prostě postavit, musíme pracovat, musíme zabezpečit prostě, aby lidi měli co jíst, aby měli kde bydlet a takový. A musíme prostě si utáhnout to basky a namasírovat svaly. Teď, jako lidi v podstatě jsou, teď přišla ta blbá nálada, o který mluvil Havel, jo? Že prostě lidi nevěřej v budoucnost, nevěřej v nic, věřej akorát v konzum, věřej ve videohry, věřej to, co jim natroubí do hlavy Česká televize. Carpe diem. Oni no, totiž, ano. Především ty mladí, žijou, užívej dne. No, jo? Carpe diem se dá použít v oběma směry, ono to může být i konstruktivní. Já jo? Vím. Když použiješ carpe diem, jako využij den a něco vytvoř. Ale taky oni, já to zase vykládám tak, užij si dne. Hmm. Jirko, ona tam byl totiž rozdíl po válce a teď. Ano, po každé válce se zvedla, všeobecně se zvedla morálka. Ano. Před každou válkou šla morálka do psí. Jo, před první, před druhou i teď. No, můj táta stál na hranicích v 39. Hmm. Takže vím, že tam morálka byla vysoká. Ne, já nemyslím morálku těch lidí, kteří šli, byli ochotní bojovat, já myslím morálku těch zákonodárců, těch bohatých. No tak to ano. Vynikající film, Vladimíre, Dny zrady. Ano, znám. Já jsem tam kdysi hrál jako študák kompars a teď jsem si ho stáhnul a tím, jak prostě už mám za ty roky nastudovanou tu historii, co se dělo tenkrát, tak ten Vávra skutečně byl neskutečně precizní. Ano, že to opravdu udělal tak, jak to bylo. A doporučuju každému, ať se na to podívá, protože ty komunistické propagandy je tam, já nevím, 5%, ale zbytek prostě je to tak popisovaný. Habartický masakr, ten je tam přesně tak, jak jsem to četl v těch zprávách z té policie. Jo? Přesně tak, jak se to odehrálo. Sudeťáci, co tady prováděli. Ano, ano. Doporučuju každému, kdo si myslí, že nás zachrání naši spojenci, až nám bude těžko. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal. Já bych se chtěl pana Kobzy zeptat, jak to, že SPD nechala, no, nemohli to zastavit, to jasné, to si nebudeme nalhávat, ale vesele hlasovali pro novelu zákona 106 do přístupu k informacím, která ta novela, ten zákon de facto zazdí. Takže vlastně přestaneme mít jako občané kontrolu nad tím, co úřady za naše daně dělají, protože nás můžou kdykoliv s těma dotazema odmítnout. Z SPD nehlasoval, byly tam 4 hlasování na 29. schůzi. Proti této novele nehlasoval z vás 20 ani jeden, ani jednou. Tak to bych jako rád... Jo, to je legitimní dotaz. Já vám můžu říct, jak to vidím. Já to položím, ať celý... to nevím, jo, poslechnu si to v rádi. Jasně. Hm? Tam celý ten problém byl o tom, že v určitý momentu docházelo, to bylo ještě za Volného, že jo, kdy prostě zahlcovali úřady spoustou dotazů, které se tam opakovaly, na které museli odpovídat podle zákona a v podstatě ten úřad jako takový přestal fungovat vůbec. Jo, to byla jedna věc. A druhá věc byla ta, že vlastně šlo o to, ten zákon nějakým způsobem posunout, protože o tom přístupu k informacím, ono to má neskutečný dopady. My jsme to třeba řešili v komisi pro přípravu ústavního zákona na ochranu vody, kde jsem byl za SPD nominován já, protože jsem se vodou zabýval hodně dlouho jako profesionál. A šlo o to, že vlastně, když někdo bude chtít otrávit Prahu,
tak díky zákonu o přístupu informacím on si může zjistit na magistrátu, které firmy vykonávají kde jaký dozor, podle těch smluv už si najde, kde kdo jsou, kolik je tam na to lidí nasazených a takový. A pak v určitém nestřeženém okamžiku prostě může vysypat do želivky nějakou hlušinu z dolů, který obsahuje arzenopirit, a je to hotový. Takže šlo o to taky zabránit, aby ty měkký cíle, takzvaný, aby prostě k těmhle informacím o tom, kde jsou čističky, kde jsou, jak je hlídají, kudy vedou potrubí a takový, aby ten přístup byl omezený. Jo, takže my jsme se snažili prostě o tohle to, aby ten zákon aspoň šel tímhle směrem. A potom my víme, že ten zákon jako není dobrý, ale je furt lepší mít nějaký než žádný. Takže takhle jsme se na to dívali. Já jenom vím, ještě v době, kdy jsem tam fungoval, takže byli lidi, a vím je jmenovitě, kteří každý týden posílali podle 106 kolem 50 až 70 dopisů týdně s otázkami úplně nesmyslnýma. Takže ten úřad, aby vyhověl té 106, no tak to musel, v podstatě by musel udělat oddělení, který by se jenom odpovídalo jednomu člověku. Takže se tenkrát přijala vyhláška, že lidé si tam musí platit ty papíry, které jim odešlo a tak dále, aby spoplatnit to trochu. No a ono to teda ustalo. Samozřejmě z každé cesta do pekla je dlážděna dobrými úmysly. Tohle, to, co si říkal, Jirko, je celkem rozumné a jasné. A na druhou stranu, teď nedají ty úřady těm lidem už vůbec nic. Teď se budou odvolávat a nedají jim nic. Takže si budou dělat, co chtějí, bez ty veřejné kontroly. Ono to je strašně těžké to vybalancovat tak, aby to neškodilo a aby to pomáhalo. A já mám taky obavy, že už teďka se lidi nic nedovědí. Víš, Vladimíre, ono, tam je těch hledisek víc. Jako jsou lidi na poměrně vysokých místech, na různých ministerstvech, který už neřeší otázku, jestli bude válka, ale kdy bude válka v Evropě. No a v ten moment samozřejmě je otázka o funkčnosti toho státu jako takovýho, i když ten náš stát teda opravdu jako s touhle partou funkční není, to jako, o funkčním státu já mám úplně jiný představy. Ale já doufám, že prostě podaří se nám aspoň těma volbama aspoň, řekl bych, o dvě čárky prostě otočí to kormidlo. Jo? Že přece prostě jenom jako nebudou si moc dělat úplně všechno, co by chtěli. Jo? Nebudou moc prostě tou arogancí té 108 jako to tady válcovat a v podstatě se nám vysmívat, jako říkejte si, co chcete, my si to stejně prosadíme. Ale oni to stejně dělali i před tou novelou. Vem si jenom, že jak poslali Česká televize, já nevím komu teďka, ty smlouvy, myslím, že to dělal tenkrát Soukup na Barandově. No, jak to poslali celý začerněný. A přitom podle zákona 106 ta televize jako příjemce státních peněz je povinna ty údaje zveřejnit. Takže oni si stejně dělali, co chtěli. A já nevím, jestli to ten Soukup dal k soudu, nebo jestli to řešil, nebo neřešil soud, ale právo a spravedlnost v české zemi je nedovolatelné a vládne tady jenom síla 108 a těch lidí. Protože se tady... Nemáš pravdu, promiň. Není to síla 108, je to síla 108, síla monopolu Senátu, je to síla médií, které jim jdou neskutečně na ruku, a samozřejmě je to síla justice. Jako nazývejme věci tak, jak jsou. Protože aby byl člověk stíhán za názor, ne za čin, ale za názor a za napsanou větu. No, to už jsme tady měli. To je návrat do Heidrichiády, návrat do protektorátu. To už ani ne. A to je zajímavé, že tady se oháněli něčím jako urážku hlavu jako představitelů státu, ten Koudelka. No. A jak to, že netrestá nikoho i z té koaliční pětikolice kolky, za urážky prezidenta republiky. To se smí?
Pekarová no. se nesmí nazvat s ale ty, hloupou, ale Vladimíre, na prezidenta, jo? To byl první článek o té správné nenávisti, jak je pěstovaná, o tom, že vlastně správná nenávist je vůči SPD, vůči Zemanovi, vůči Rusům, vůči, jak teď Langšádlová prohlásila, že, nebo kdo to řekl, že ruští studenti nemají na našich školách co dělat. To jsou norimberský zákony. Jo, protože jako asi uniklo, jak byl v 20. letech, když po první světové válce byla občanská válka v Rusku, že jo, tak Masaryk s Benešem vymysleli ten program pomoci ruské inteligenci. Tady otevřeli několik speciálních vysokých škol pro Rusy. Jo, Praze se tenkrát říkalo ruská Sorbona. Jo. A měli plán takovej, že prostě tím, že tady umožní těm Rusům mladým vzdělání, tak potom až to bolševici prohrajou ve válce, tak se vrátěj a vytvořej prostě takovou tu střední vrstvu nebo střední vyšší elitu, která bude na naší straně, protože to budou naši přátelé, protože tady vystudovali. Jo. Ono to dopadlo jinak, bolševici vyhráli. No a ti Rusové, co tady vystudovali, tak buď to tady zůstali, nebo se přestěhovali potom někam dál. Mám tady, Jirko, zajímavý... Měli nedávno seminář. Jo. Mám tady, abychom postoupili k dotazům, jich tady hodně. No, mám jeden. Tady zajímavý připomínku od Antonína z Uherského Brodu. Nejde o gestapo, ale o četapo. Česká tajná policie a nemůžete být žalovaní. Pane Kobzo, děkuji vám i vám, pane Kapale. Antonín z Uherského Brodu. No na jednu stranu je to pravda, ale za co mě můžou žalovat, když řeknu, že mě to připomíná gestapo. To je... Vladimíre, my jsme měli seminář s akcí Dost na téma, jmenovalo se to Na cestě do digitálního gulagu. Je to na YouTube a každému doporučuju, ať se na to podívá. Jakým způsobem vlastně teď může probíhat sledování osob. Co všechno mají? Od mobilů, přes GPSky v autech, přes rozlišování obličejů na kamerách. Jo, prostě jakým způsobem vlastně tohle všechno se dá nazbírat dohromady, dá se to uložit někde, až na vás budou chtít něco vytáhnout, tak prostě z toho úložiště si to dostanou. A teď se staví v útahu úložiště, který má mít údajně několika set násobně vyšší kapacitu, než je současný objem veškerého vědění lidstva. Jo, protože zase na druhou stranu těch informací, kdo kdy kde byl, kdo kdy kde co řekl, komu zaplatil kreditní kartou, kde si koupil kafe, v kterém hotelu prostě byl, s kým a tak dále. Při těch informací je šílený kvantum, jo, a musí se to někde ukládat, ale v určitý momentu, oni tě nemusí sledovat, nemusí tě odposlouchávat. Ale až přijde k tomu, najděte něco na Kobzu, tak oni si vyjedou Kobzu, a teďko budou mít všechno přesně popsané, kde jsem byl na houbách, kde jsem byl na koni, kde jsem byl prostě já nevím kdy na služební cestě, s kým jsem mluvil, s kým jsem se potkal, jo, kde jsem tankoval. Jo, tam to budou všechno mít prostě, dostanou celý file prostě hotovej. No, nemusí to zpracovávat. Tak. Doporučuju každému, aby se na to podíval. Na YouTube akce Dost, jo? Teda spolek Dost. Jo, je to spolek Dost a jmenuje se to Na cestě do digitálního nebo k digitálnímu gulagu. Gulagu, podívám se na to. Dobrý večer, pánové, řekněte mi prosím, proč je 7 poslaneckých klubů, když jsem měl v ruce volební lístek Spolu a žádný solo volební lístek ODS, TOP, ani KDU a to samé je u té druhé koalice. Děkuji, hezký večer vám i posluchačům. No. Oni to udělali zase lišácky, takže vlastně vstoupili do sněmovny jako koalice. Koalici rozpustili svůj klub a tím pádem, protože byli zvolení, tak za každou partaj vlastně si vytvořili svůj vlastní klub. Podvod, ten jednací řád to umožňuje. Bohužel je to tak. S tím se nedá nic dělat. No, je to lumpárna, já to říkám nahlas, je to podvod na voličích, ale prostě je to tak. A voliči na to bohužel naletěli. No hlavně na to naletěl ten milion voličů, který prostě volili ty ztracený partaje. No ty mám na mysli. Já nemám na mysli ty, kteří volili, ani nemám na mysli ty, kteří volili tyhle pětikolku, protože ty jsou taky zaťatý. Ani nemám na mysli ty, kteří volili SPD, ale mám na mysli ty, kteří volili
ty strany, o kterých se dalo předpokládat, že tam nedostanou se do parlamentu, že nebudou mít 5%, a my jsme tady o nich hovořili. Já jsem dokonce říkal, že jsem přesvědčen, že se tam nedostane ani ČSSD, a velice, říkal jsem, velice pochybuji o tom, že se tam dostane KSČM, možná o prsa. Jo? Prosím ale... tě, jen tak historka na pobavení všech. Ve sněmovně pracuje nějaká příslušnice jisté menšiny, která mimo jiné také se zabývá tím, že vykládá karty. A jeden nejmenovaný kolega z nejmenované strany, ano, jako si to nechali vyložit, ještě u toho byl druhý kolega z ČSSD a třetí kolega z KSČM, jak teda, že dopadnou volby. No. Jo, tak ona to prohrábla, koukla se na to a povídá tomu Anařovi, říká, hele, vy vyhrajete ty volby, ale nevyhrajete. A vy tady nebudete vůbec. No tak ti se smáli samozřejmě, protože tomu nevěřili, ale ono to tak přesně dopadlo. Jo, takže teďko samozřejmě, když vidíme ty prognózy, tak si musíme uvědomit jednu věc. Že i ČSSD byla vlastně spolupachatelem toho, co se děje teď. Ano, ČSSD byla strana, která se nejvíc zpronevěřila svému programu, ano, a svým voličům. Neprosto nejvíc. No. Já jsem právě říkal, že paradoxem je, že SPD má program, který je víc sociálně demokratický než program sociální demokracie, protože my ten sociální program máme opravdu silný, protože ano, nám jde naše lidi. My jsme lidi, kteří přišli z té strany těch obyčejných lidí, víme, jak žijou, víme, jaký mají problémy, víme, co to obnáší být živnostník, víme, co to obnáší mít malou firmičku, jo, nebo být závislý na tom, jestli ta malá firmička tě zaměstná nebo nezaměstná. My to víme, protože my jsme vyšli z tohohle prostředí. Tak, tady mám zajímavý SMS-ku. Dobrý večer. Já vás, pane Kobzo, chválím. Děláte v parlamentu kvalitní práci. Rvete se jako lvi za český národ proti vlastizrádcům. Zejména pan Okamura, pro mne premiér, je bojovník. I vy. O to víc člověka mrzí, když favorit Svobodného rádia, pan Skála, ve své simultánce zmíní, že nemáte program. Zmínil jsem stránky SPD, tak jak to vlastně kdo myslí? Počkejte, se mi to ztratilo. I některé alternativní weby, které nezmíním, si otírají ústu o Okamuru a SPD, je to bída, tyto typy. Co říkáte tomu šílenství v Holandsku? Držte se, Marian K., Severní Morava. Pane Marian, než dám slovo Jirkovi Kobzovi, já tady příští týden, myslím, že ve čtvrtek, budu mít právě Josefa Skálu, tak já na to už tě zapomenu, ale připomeňte mi to příští týden ve čtvrtek, to znamená za týden. Já se na to pana Skály zeptám, protože mě by to taky zajímalo a to a moc. Tak prosím, Jirko, nemáte program, nebo co já bych, to? Tak já, protože jsem jeden z členů programové komise a program SPD, co se týče zahraniční politiky a životního prostředí, jsem psal já. Tak samozřejmě jako vím, že program máme a je k dosažení, je k přečtení na stránkách SPD.cz, takže kdokoliv se může do něj podívat. Jo, to jako není pravda, že nemáme program, ale právě naopak, jako to, co nás odlišuje od těch ostatních partají, je, že my jsme z toho programu prostě necouvli ani my prostě držíme svůj program, máme svoje jasné mantry, máme své jasné priority a prostě těch se držíme. A samozřejmě jako snažíme se reagovat na věci, které se dějou okolo nás, ale protože je nás jenom 20, díky všem těm prostě okolnostem, které nastaly, tak bojujeme prostě, bohužel nemáme k dispozici tu termopilskou soutěžku, aby jsme ji zavřeli, že jo, s 20 lidmi. No, ano. Další dotaz. Zajímá vás, pánové, včera... A nebo slovenskou bránu, kde bylo těch 300 valachů, že jo? Jo. Včera na svém pořadu na YouTube pan doktor Skála v souvislosti s SPD konstatoval, že má s mnoha lidmi z SPD velmi dobré vztahy, že by se spolupráci nebránil, ale že slabší stránkou SPD je, že se zaměřuje na různorodou kritiku, ale vlastní program jí chybí. Prosím tedy pana Kobzu, aby program aspoň krátce připomenula obecně, aby ho strana více připomínala a dávala slyšet,
A vy to, tuto poněkud nekorektní poznámku z úst pana Stály vyvracelo. Honza, odkud je Honza Hrádek. My tady, pane Honzo, nemůžeme říkat, to bychom tady už neříkali nic jiného, program. Program, Jirko, řekni, to nestihli, ten program má asi 20 stránek. Je napsaný, ale já není. Tomio Okamura, Jiří Kobza, každý poslanec tady o jednotlivých bodech svého programu v mých pořadech hovoří. Takže opravdu já mám Pepika Skálu rád, je to podle mého názoru z těch dosavadních kandidátů na prezidenta naprostá jednička. Nicméně se ho na tohle to budu ptát a budu mu to vyvracet, protože základních bodů bylo 5. Jirko, řekni aspoň těch 5 bodů. Prosím tě, samozřejmě chceme zákon o referendu, nechceme Evropskou unii, nechceme euro, říkáme, že prostě vstup do NATO byl deficitem demokracie. Jo. Máme velké výhrady k sociálnímu programu téhle vlády. My máme s KSČM v těch hlavních bodech máme překryv. Protože oni v podstatě taky nechtějí to, co nechceme. A proto mě tento statement, toto prohlášení vlastně od pana Skály, se kterým já se znám velmi dobře, tykáme si, tak musím se přiznat, že mě překvapil, ale taky se ho na to zeptám. Jo. No mě taky. A navíc ještě, jak říkal posledně u mě v rádiu Tomio Okamura, navázalo SPD velmi, velmi dobré partnerské stálé vztahy s maďarskou stranou Fidesz Viktora Orbána. A tak my... jak určitě víš, Vladimíre, tak byl jsem to já, kdo před nějakým půl rokem, tři čtvrtě rokem navrhl prezidentu Zemanovi Viktora Orbána na vyznamenání řádem Bílého lva první třídy. Ano, vím. Taky mě vláčili po všech mainstreamových médiích, co jsem si to dovolil. Protože samozřejmě organizační výbor, který je plně pod kontrolou stávající pětikolky, tak ten návrh schodil ze stolu. Jo? Ale já jsem to předpokládal, tak jsem šel přímo za Zemanem. Takže teď jsem zvědavej toho 28. října, jak to dopadne, protože řád Bílého lva má totiž jednu pikantérii v tom, že kromě prezidenta ho musí kontrasignovat i premiér. Jo? Jasně, teď je otázka, jestli to pan prezident nějakým způsobem dokáže protlačit, a já pevně věřím, že ano, protože fakt je ten, že Viktor Orbán to, co dělá, tak on ze značné části bojuje naši válku. On chrání naše hranice, chrání naše lidi, jo, tím, co dělá. A bohužel tahle ta parta, která se tam dostala díky velmi obskurním přístupem k volbám a samozřejmě, jak už jsem se zmiňoval tady, tak v podstatě se mu snaží vrazit nůž do zad. Jak vykřikoval Jakob v parlamentu, že vrcholem Orbánovy politiky bylo, že Maďaři si smějí natankovat 50 litrů denně. Ale to je zase prostě dezinformace, protože oni si smějí natankovat 50 litrů denně, ale za tu nízkou cenu. Když chtějí víc, tak halt připlatěj. Dostanou plnou nádrž. A kdo nemá maďarský číslo, tak zaplatí plnou cenu. Což si myslím, že je naprosto fér a je to legitimní. To, že Orbán zastropoval ceny pohonných hmot, že zakázal vývoz obilí, že tlačí na Rosatom, aby urychlil výstavbu jaderné elektrárny v Pakši, jo, 2x1000 MW. Pro boha, takhle se má starat rozumnej státník o svůj stát? Takhle se má vládnout? Oni vědějí, čím budou topit v zimě, vědějí, co budou jíst, vědějí, čím budou svítit. No a zkuste se zeptat takovýho Lipavskýho. Promiňte, že jsem se naštval zase. Já bych ještě dodal jednu věc. V současné době se na popud Orbána maďarský parlament rozhodl, že omezí platnost před těch zákonů Evropské unie v Maďarsku. Protože to vysvětloval Viktor Orbán tím, že jim nikdo v Maďarsku nebude diktovat, co smějí a co nesmějí si přijmout za ten. Takže Maďarsko snad dalo první kamínek, který zvrhne tu lavinu k tomu, aby Evropská unie přestala být takovým
takovým otrokářským státem, teda myslím orgánem. Vladimíre, teď probíhá obrovský boj v převodu vlastně hlasování ve shodě, což znamená, že každý členský stát má právo veta, na hlasování prostou většinou. To znamená, že co si Němci s Francouzema upečou, tak ti ostatní už jenom koukají. A teď si představ, že tohle podporuje Fialova vláda. Jako teď to už je na hranici vlastizrady. A já jsem přesvědčen, že prostě to, co dělá Orbán, tak Orbán dělá maďarskou politiku pro Maďary i vůči Evropské unii, vůči V4, vůči všem ostatním. Jako, a dělá to správně. V4 je mrtvá. Díky Fialovi tady u nás a jeho pětikolce a Čaputové a Matovičovi a Hegerovi na Slovensku, tak Slovensko a Česká republika už se nedají počítat do V4 a ono se trošku trhlo i Polsko, takže ta černá můra Evropské komise jednotnost východní Evropy a Ameriky hlavně ve V4, tak to se jim podařilo konečně rozbít. Jako všechno. Bohužel. Máme tady... Já doufám, že v nastálé situaci, kdy skutečně prostě předpokládám, že přijdou těžký časy, tak že dojde k revizi tady toho. Mimochodem, ona dotyčná dáma, o které jsem mluvil, tak říkala, že by mohlo dojít k pádu vlády a k vytvoření nové vlády někdy okolo prezidentských voleb, to znamená v lednu. Tak je otázka, jestli dojde k předčasným volbám, o čemž já pochybuju, protože jsem přesvědčený, že tihle se tam budou držet zuby nechty. Ano. Protože vědí, že polovička z nich už se tam nevrátí. A je otázka prostě opravdu, co bude a může dojít nejenom k tomu velkému resetu, o kterém se mluví, ale v rámci V4 může dojít prostě poměrně zásadním změnám. Jo, teď je otázka, jako těch variant změny vlády je spousta. Úřednická vláda, nová vláda v rámci stávající koalice, padne vláda, rozpustí se parlament, nerozpustí, protože mají 108, jo, ale těch variant je prostě hodně. Blbý na tom je, že většinou to odnesou občani. Každopádně to odneseme my, já bych si vsadil na to, že tahle garnitura by se na oko vyměnila novou garniturou z neznámých lidí, kteří nejsou zprofanovaní, ale o to víc poslušní, takže tato garnitura by to tahala za provázky ze zadu. Ano, je to hodně pravděpodobné řešení, že se o to pokusí. Přesně tak. Máme tady telefonát. Dobrý večer, stište si rádio, prosím. Já vás zdravím, hezký večer, Vladimíre, hezký večer, pane Jiří, tady je Tomáš Karlovy Vary. Ta revize by se asi měla, stejně se udělá od Aše až po Užgorod, ale jiný věci. Můj dědeček tam sloužil jako policajt, jako četník teda. Až tak daleko. Užgorodě, no. Promiňte, že jsem se smál, teda jsem si na něj vzpomněl, blahý paměti. Jo. Tak jsou to krásný vzpomínky, že jo. O co mi jde z jiného ranku, co se týká těch voleb a těch kandidátů. Občas vidím Babiše, jak jezdí tady po republice, občas ho někde vypráskají, občas... No, má tam své příznivce i další věci. Jedná se mi o to, že v ústavě je furt v platnosti zákon 451, 91 sbírky. A to je zákon, který stanoví předpoklady pro výkony těchto funkcí ve státních orgánech. Jo? Ať jsou to soudci, ať jsou to prezidenti, ať jsou to poslanci. A tam stále v paragrafu 2 stojí, že nesměl být ten kandidát nebo kdokoliv do toho předání moci příslušníkem Sboru národní bezpečnosti, jo, evidován v materiálech státní bezpečnosti a těchto různých věcí, funkcí. Jak je vůbec možný, že tyhle lidi tam nějakým způsobem kandidujou nebo ještě do dneška sedí jako žáby na prameni, na soudech, státní zástupci, jsou, jo, víte, co myslím. Je to ten systém... Já nevím, kolik vám je let,
ale já si pamatuju na začátek 90. let, kdy prostě archivy STB jako záhadně mizely a opět se objevovaly, proto aby z nich určité složky určitých lidí zmizely. A jiné se tam doplnily. Takže teď je otázka vlastně, co je důvěryhodný. Jo, protože v momentě, kdy státní moc nějakým způsobem, nechci říct kontroluje, ale v podstatě justice jde na ruku, tak pak je samozřejmě otázka, z jakých materiálů vychází. A pakliže například Ústav pro studium totalitních režimů kontroluje člověk, který patří k opozici oproti stávajícímu premiéru, anebo k partaji, která se partají toho stávajícího nebo bývalého premiéra cítí být ohrožená, tak tam už vidím střet zájmu jako hrom. Jo? Tam je otázka prostě té důvěryhodnosti. Jo? Pro vaši informaci, já mám negativní lustraci od ministra Gerlocha, jo? Takže v té době to ještě fungovalo. Já jsem tam nikdy nebyl, i když se taky spousta trolů, ať už z České televize nebo prostě z jiných, se mě snaží obvinit, že jako bývalý pracovník zahraničního obchodu, že jsem nutně musel u nich být. Nemusel a nebyl. Mám na to důkaz. Jo. To takže... jako v pořádku, jo. Jako každý, ať si šáhne do svého svědomí, ale říkám, Babiš byl přímo určený vlastně s slovenskýma soudama, že byl agentem a tohleto a dneska v pohodě tady jezdí, vysmívá se lidem, dělá si tady, co chce a to je jedno s druhým. A mně to připadá, že je to princip toho, jako bylo v 90. u policie. Jo, bylo míň těch, kteří chodili pěšky, než těch, co měli frčky, než v kancelářích, protože až do jeden na druhýho něco věděli, a prostě oni se nepodrazí a vydrželi až do důchodu. Dneska už se to obrací, jo, ale jenom díky tomu, že vymírají, jo, že tím lidem způsobem odešli. Ale to samé je u těch, proč tady nevymáháme ústavní právo? Já nejsem zastáncem pana Babiše, prosím vás pěkně, jo, to byste mě rozuměl špatně. Ale říkám jenom, že prostě to je věc, která se musí prošetřit, protože vím, že byly případy, kdy prostě ti lidi byli zapisovaní jako nějaký spolupracující nebo prostě, já nevím, jak to bylo, vlastně do toho rejstříku bez toho, že by vůbec o tom věděli. Jo, že prostě s tím náborářem, že někde se s ním potkal v hospodě, dali si dvě piva, pokecali o fotbalu a zase šli zpátky a on ho napsal jakože rozpracovaná osoba nebo prostě něco takového a už tam byl a se snažím prostě měřit všem stejným metrem. Tak, pánové, tohleto je diskuze mezi vámi, mezi jedním a druhým a tohleto já v rádiu nemám rád, protože dobře. To bude čas. Teďka jsme si povídali, pane, takovou dobu, že musíme pořád ukončit. Dobře, pánové, já vám přeju. To mrzí, že jsem se takhle rozpálil. No. Takže já vám přeju hezký zbytek léta a snad bude líp jednou. Děkuji a dobrou noc. Dobrou noc. Líp už bylo. Líp už bylo, ano. Jo, naschle. Tak, Jirko, máme 22. hodinu, musíme končit. Já ti děkuji, že jsi si v tomhletom horku na nás udělal čas, že jsi nebyl někde u moře. A no, viděl jsem fotku na Facebooku. Sedím pod krojí a potím se jako prase. No, tak to máme podobné. Protože ty to víš, že mám studio taky nahoře. Ano. Takže, ale nemůžu mít, mám tady hodně vrstvá skla, aby to nebylo slyšet, že tady máme hlavní silnici vedle. No. Takže to musí být utemovaný, takže je tady jako saumě. No ale hele, v zimě, já bych si to dobře nějak napitlikoval, víš? To teplo teďka. Jo, kdyby to šlo. No. Ale já už to vidím, jak v zimě tam sedíme každý ve třech svetrech, ale ve válenkách. Jo. Stuhlí jak to, no. A na mikrofonech se nám dělají rampouchy, do nich mluvíme. Tak jo, hele Jirko, užij si hezky léto. Ať ty máš taky, hodně děkuji sil. Za pozvání. No a v těch zářivých volbách, ať ti to v tom senátu, ať ti to do toho senátu vyjde, a když by nevyjde, no tak v té sněmovně se musíš prát dál.
Hele, já doufám, že se ještě uslyšíme do té doby, no, protože uslyšíme. Jak vidím ten vývoj toho, co se děje všude okolo nás, bude to opravdu dramatické a bude si určitě o čem mluvit, o čem povídat a já ti děkuju za pozvání a když to zmáknem ještě jednou, dvakrát, ještě to zmáknem. Jo. Takže děkuju, pozdravuj rodinu a ty mějte se hezky všichni a posluchači taky. Takže a krásný léto, Jirko. Nápodobně tobě taky, ahoj. Ahoj. Takže vážení přátelé, to byl dnešní pořad s Jiřím Kopcou se SPD. Zase jsme nestihli všechny dotazy samozřejmě, protože ono to je těžký. A takže já se s vámi taky loučím a předávám vysílání dalšímu studiu. No a my se spolu ze studia Beta uslyšíme až v neděli při závěrečném díle nebo části, závěrečné části příběhu opravdového člověka a další pokračování nejstarších říší světa. Ode mne je to dneska všechno a přeji dobrou noc.